Igor Mitrenga, jeden z nejžádanějších tatérů současnosti. Na základce ignoroval sportovní kroužky a chodil jen na ty výtvarné. Na střední uměleckou školu se nedostal, ale jeho zájem o grafity kvůli tomu neuhasl. Stěna mu začala být časem malá a vyměnil ji za kůži svých kamarádů. Svůj výtvarný kolážový styl pojmenoval jako grafity realism. Neotřelost mu před lety vynesla první místo na newyorské soutěži. Stal se tak jediným Čechem, který toto prestiž ocenění získal. Čau, Igore. Čau. Prosím tě, je pravda, že na kerku od tebe se čeká několik let? No, v podstatě jo a ne. Jakoby aktuálně teď jo, protože a se mi těch lidí nahrnulo tolik, že, že vlastně můj booking už jsem neotevřel asi dva, možná tři roky. Pořád jakoby čerpám z těch lidí, co mám, nebo často nekončí, prostě pokračuju na další jako uděláme jednu ruku, chtějí další Jasně. a takhle to nějak jde, takže vlastně teďkom si vystačím s těma lidma, co mám uh -huh. a je mi to vlastně příjemnější, že pracuji s lidma, který znám, už jsme oťukaný, víme, co čeká jeden od druhého, takže i pro mě je to vlastně příjemnější, a že v podstatě ano, je to, je to pravda. Uh -huh. No a ještě mi řekni, kolik trvá taková ruka? Ruka? Uh -huh. a, tak potetovat celou ruku a tím stylem, který já dělám, zabere zhruba... Osm sezení, osm celodenních sezení. Jedno takové sezení trvá někde mezi šesti až devíti hodinama. Mm -hmm. Tam pak záleží na více faktorech, jo, jak se chove takový, že jak ten člověk vydrží. Jestli někdy bývám i já unavený, tak to musím ukončit trochu dřív, abych jako to dělal na 100% pořád. Takže mm -hmm. osm, Teď, osm sezení jasný. po osmi hodinách, dejme tomu Zná, Jasně, já. takže 8, jedna ruka osm dní jedna ruka osm dní, samozřejmě je to rozložený, protože ta kůže se musí hojit, takže je to rozložený například a do osmi měsíců, že každý měsíc jedno sezení, uh -huh, aby aha. se stihla obnovovat ta kůže a se to stihlo hojit, no. Uh -huh. A to je taková klasika nebo je to tvoje tempo vyloženě? No, já si myslím, že jako takhle v z těch barevných kerkách a v těch jako, který jsou rozsáhlejší, to je taková klasika, no. Někdo jako, někdo, pracuje mín, někdo Někdo třeba víc, to je, záleží. Já jsem si našel svý tempo, prostě v tomhle, takhle mi to vyhovuje, že za těch zhruba 8, já tomu říkám celodenní sezení vlastně, protože ono se to táhne v podstatě celý den, je tam i nějaký, nějaký pauzy mezi tím na jídlo a chvíli trvá nějaká příprava toho designu, takže já tomu říkám celodenní sezení, že fakt ten člověk přijde v deset a odchází třeba v 8, v devět večer. Jasně. Takže to je taky moje tempo, který mi vyhovuje. No někdy. Někdy i dáme jako víc, někdy, někdy míně to. Taký, těžko říct, no, ale průměrně takhle jako. Kdo jsou takzvaní sběrači tetování? Sbíratel <laughs> to z níhorně my to vždycky říkáme anglicky, jako že Jak... tattoo collectors, ale jo jo jo, sběrači tetování, to jsou lidi, kteří, vlastně sbírají na svítilo jakou kolekci, mají vytipovaný tatery který jako mají rádi, líbí se jim jejich práce a chtějí mít od každého jeden kus na sobě nebo několik kusů. Kolik to a... se vejde na jedno tělo? <laughs> jako, jako hodně, hodně, hodně. Znám jednoho tývka, toho jsem odkal v Americe právě v New Yorku a ten, ten mě oslovil, že chce bude mě kerku a já říkám, jo, že můžem dát a on se ptal, jestli dělám i nějakou menší. A já říkám, jo, tak můžu udělat i nějakou menší a říkám, že kde by to mělo být a on mi říká, No, já už mám poslední místo tady, takhle na, na palci. <laughs> že bych chtěl jako ode mě rukav na palec. Já jsem se začal smát, nebo takhle malý kerky jsem snad dělal naposledy před 6 lety. No a právě on mi například říkal, že je kolektor a že sbírá jako kerky a že má na sobě přes 80 atérů už zhruba. A chtěl by jako mě mít taky v kolekci, tak se mu hmm. slíbil, že až tam pojedu příště, že mu teda udělám rukav na palec. Tak to byl jaký vtipný, protože pak mi fakt ukazoval, vysvíkl se a už komplet žádný místo neměl. Ja. Takže. No a jak budeš dělat jako pod nějakou Vůbec lupou? nevím, jako... asi si půjčím od nějaký, <laughs> nějaký nástroje na to. No a už máš nějakého právě takového sběratele? Jestli nějaký sběratel od tebe nějaký kérky má. Určitě mám. Jo? Ono Za mnou jako jezdí hodně lidí ze zahraničí a to jsou často například i tátéři a ti mají třeba hodně kerek, už od hodně jako jmén, který znám třeba mm -hmm. z Instagramu, že mm -hmm. sleduju a mám rady kerky. kérky mm -hmm. a pak třeba za mnou přijde někdo mm -hmm. a pak se vidíme naživo ve studiu a on mi ukazuje, že no, tady mám od tohohle kérku, tady mám od tohohle a vlastně pro mě je to pak strašně příjemný, že můj pís jako může být taky v té kolekci a, a, je hrozně fajn u těchto lidí jako vidět, jak oni jako si to užívají, ty kérky a cestují za něma přes půl světa. To je jako super. Mě to, mě to osobně baví, jako, mm -hmm. že mají nějaký místo, že mi třeba jako ukážou nohu a tam takovýhle kousek a říkají, tohle už rok pro tebe se ti nemůžu dopsat, to držím, tohle místo tam bude jako tvůj píza. Tak jako vždycky si to hrozně vážím, je mi taky příjemný, no, mm -hmm. že ty lidi takhle jako k tomu přistupou. A ty jsi taky a tatu kolektor? Hele, asi ani ne, asi ani ne. Já mám jako od pár lidí na sobě kérky, ale většinu mám od jednoho. Od Levgena, to je můj dobrý kamarád, se kterým děláme i různý kolaborace a tak, takže ten dělal moji hlavu, kerek, záda mi dělal celý. A tak, takže vlastně asi nejsem jako kolektor. A ten, to není, to není, on není z Čech, ne? On je, on je půjdem z Ukrajiny, ale žije v New Yorku teďkom, takže vždycky, když tam jsem, tak spolu jako pracujeme Jasně. nějaký, děláme nějaký kolaborace a mm -hmm. jsme pořádnou to v, kon, v kontaktu. V New Yorku se samozřejmě dostaneme. Já jsem se dočetla, že si tvoje začátky vypadaly tak, že si na Jasně. na svoji nohu vytetoval uh, portrét neznámé ženy. <laughs> jo, asi jo, no, v podstatě. Zkoušel jako... první kérky, co jsem kdy v životě udělal, byly na moji nohu. A prvně jsem si udělal takový nápis a ten portrét byl až nějak později. C to pak si vzpomínám takhle, že někdo po mě chtěl portrét nějaký a já jsem z toho měl jako hrozný respekt. Dá se nikdy jako vytetovat v obličeji, není prostě sranda. A já jsem si říkal, jo, já nevím, jak se keruje nos a jak se dělá oko takže jsem měl k tomu takový jako respekt a cítil jsem hroznou, hroznou, zodpovědnost. A pamatuju si tehdy, že jsem to tomu člověkovi jako dlouho rozmlouval a on se nedal odbejt. A tak jsme se dohodli na nějakém termínu. No a já jsem si vlastně předtím zkusil na svoji nohu vytetovat jako nějaký face, jestli to jako vůbec zvládnu. A je to hrozná kérka, ale nepřišlo mi to zase až tak hrozný, abych to nemohl zkusit po druhý, už jako na někom, na někom dalším. Takže mm -hmm. takhle jak se to začínalo. No a pojď mi teda říct ten příběh, protože ty jsi si k titování dostal skrz grafity, Věnoval jsi se mm -hmm. grafity. A jak se to stalo, že jsi prostě měl v ruce strojek najednou? <laughs> no, tak to byla jaká souhra jako různých, různých okolností ale vlastně ještě před, před, tetováním, jako vždycky jsem byl velký fanda, jako tetování, strašně se mi to líbilo, ale sám jsem ani moc kerek neměl tehda a spíš jsem jako maloval hodně právě grafity nebo i, i doma různé jako jiné věci jsem zkoušel, ale nejvíc to grafity, no a pak když přišly kerky, tak jsem se pořád snažil, jakoby, nebo já jsem se viděl prvně v nějakých jako grafických věcech, že budu dělat jako nějaký nějaký lettering, nějakou kaligrafii a nějaký grafický věci. Nikdy by mi nenapadlo, že budu tetovat realis, realistiku v podstatě. Mm -hmm. No a to se vlastně změnilo tím prvním portrétem, co jsem si udělal sám sobě na nohu, pak vlastně tomu tomu člověku, co to chtěl. A strašně mě to jako bavil ten proces, jakoby a jak na té kůži vznikal ten obličej, tak mě to začalo bavit mnohem víc, než vlastně nějaký ty grafické věci. Mm -hmm. Takže jsem s tím začal jako různě hrát a teď jsem, jak jsem vlastně, jak jsem ti říkal, jak jsem se nedostal na tu uměleckou školu, mm. tak jsem tehdy vlastně na nějakou takovou jako výtvarnou činnost obecně úplně zanevřel a věnoval jsem se jenom graffiti, prostě to bylo jenom písmenka a nic víc. A to byl moment právě, kdy jsem si řekl, že možná bych to mohl zase jako si nějak oživit a zkusit a začal jsem doma, doma jako kreslit pastelem různý jako zátiší jsem si stavil, že váza, hader a hadera. zkoušel jsem se to jako obkreslovat na papír jako pastelem, pak tuškou a zjistil jsem, že mi to docela jde. <laughs> začal jsem se v tom cítit jako jistě. No a to byla vlastně doba, kde jsem to začal pak i tetovat, tetovat na kůži. Myslím si jako, že prvně si to najet tu anatomii jako lidského těla celkově a těch obličejů na papír, je docela důležitý, aby se tím člověk už nemusel zabývat u té kérky, ale pak samozřejmě zase ta technika s tím tetovacím strojkem je úplně jiná než s tuškou nebo s něčím, s čímkoliv jiným. Takže pak zase je potřeba pilovat tu techniku na té kůži tím strojkem. No, takže vlastně takhle nějak, mm -hmm. takhle nějak to bylo. Ty nejsi z Prahy? A nejsem, původně pocházím z Trince, mm -hmm. taký menší město za Ostravou. A tam si dochodil střední a pak si přijel do Prahy? Jaký byl ten tvůj vývoj? Dalo by se říct, já jsem na střední dojížděl ještě do jiného města, do Karviné. Tam jsem chodil uh, na strojní průmyslovku mm. se zaměřením na nějaký průmyslový design mm. a to jsem tak jako z povinnosti odchodil, mm. ale už jsem jako v té době už někdy v druháku, ve třetí, jako už jsem věděl, že až tu školu udělám, tak se hned stěhou do Prahy. Byl to taky můj plán, nebo už jsem tady měl pár kámošů a v oprazněnách nebo kdy to šlo, jsem sem jezdil, že jsme malovat něco nebo tak, takže už, už jsem to měl takhle jako daný, že ukážu, mám mě maturitní Jasně. a jedu. No a ty jsi teda přijel do Prahy, co se dělal, ty jsi někde pracoval nebo? Uh, no vlastně celý to byl jaký spontánní, my jsme přijeli čtyři jako kámoši do Prahy, pronajmuli jsme si nějaký byt a šli jsme hledat nějakou práci nebo nějakou brigádu, takže, takže jako chvíli nic, chvíli jsme, chvíli jsme jen tak zevlovali a jako chodili po městě a, a tak a pak jako do, zašli docházet prachy, takže <laughs> už, už jsme museli hledat nějaký, nějaký brigády a práci. No a já jsem já jsem tehda zkoušel nějaký agentury na nějakou brigádu a nic nějak jako neklaplo a pak jsem šel kolem nějakého skate shopu a říkám si, toho skate shop, když jezdím na snowboardu, to, bude dobrý, budu se zeptat, jestli nepotřebuji nějakou jako, nějakého brigádníka. Hned mě vzali a, a tehdy asi vzpomínám, nějaký tři, čtyři roky jsem tam jako zůstal pak, no. mm -hmm. tam pak pracoval jako na full time. Jasně, takže ty si pracoval ve skate shopu přes den a večer si tetoval. No, to až pak později. Prvně, prvně to bylo tak, že uh, pořád jako na prvním místě bylo to graffiti a ten skate shop to byla taková fajn práce, že vlastně s lidma byla tam pohoda, dobrý kolektiv, domů člověk chodil úplně s čistou hlavou, mm -hmm. takže to bylo skvělý. A večer jsme měli hodně času na to malovat, nebo je víkendy a tak. No a pak, když jsem začal tetovat, tak přesně jak říkáš, seděl jsem jako na dvou židlích a po nocích jsem tetoval, přes den jsem chodil, chodil tam vydělávat jako na nájem mm -hmm. a, a furt jsem to tak točil no a pak jako to jsem vedřel, já nevím, možná jako pár měsíců, možná ani ne půl rok a říkal jsem si, že musím to jako rozlousknout a zůstat jenom na jednom místě, což samozřejmě byly ty, byly ty kérky. Mm -hmm. A jaký, kdy přišel zlom v tom, v té tvý tetovací kariéře? Um, zlom asi přišel ve chvíli, kdy jsem jako konečně rozkodoval to, jak zapojit to graffiti do, toho, do, do těch karek, Já jsem to pořád nějak zkoušel, samozřejmě sleduješ tu světovou scénu a nechceš dělat něco, co už někdo dělá, takže já jsem furt jako přemýšlel, čím to jako oživit, co bude jako, co bude můj signature prvek a pořád jsem se zkoušel jako nějak do té hry dostat to graffiti a to mi vůbec nešlo začátku, to vůbec nefungovalo. No a pak z ničeho nic, já si přesně ne, nespomenu na ten moment, ale pak se to nějak zlomilo, pak jsem povedl udělat nějaký design, kde jako se kus, kus nějakého grafáče, co jsem udělal na zeď, prolínal jako nějakým, nějakým obličem, tehdy to bylo. A to jsem vytetoval a strašně mě to bavilo jako tetovat ten, ten, proces. A prostě bylo to dobrý, jako uznal jsem, že jako je to super a že vlastně to je možná ta cesta, kterou bych se měl vydat. No a aby si to jako víc nějak osvojila ten styl, tak musíš tu věc jako podle podobného klíče opakovat pořád dokola. A Jasně. samozřejmě furt něco se mění, něco se přidává. No a takhle jsem to formoval až vlastně do teď. Furt to ještě jako formu, nějak furt ještě jako hledám. Furt si myslím, že ještě nejsem na konci nějaký cesty. Jako ještě něco cítím, ale zatím v tuhle chvíli je to jako ještě není na takovém, na takový úrovni, abych to mohl jako dát ven, ale mm. mám už to v hlavě, už to jako připravu, skládám ty koncepty, ale ještě to jako ven mm. nepůjde. Ty, když jsme se bavili, tak ty jsi zmiňoval, že vlastně ty jsi měl sponzora na začátku. Jak se to stane, že prostě ta terma nějakého sponzora? No, tak někdo tě osloví, jako mě, mě oslovila jedna firma, ale to no, to bylo, to už jsem tatoval třeba tři roky, si myslím. A v nějakým studiu? Ne, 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 to jsem měl, studio a oslovila mě. Já jsem tak ono funguje tak, že vlastně ty můžeš na Instagramu označovat ty firmy, třeba se kterými pracuješ, že používáš jejich produkty, které Jasně. ti přijdou fajn. Ta, a já jsem to dřív dělal, vlastně dělám to doteď, že označuju ty firmy od kterých jako beru produkty, Jasně. aby jiní tateři třeba, kteří začínají, mohli vidět, s čím to jako vyrábíme ty kérky. Mm -hmm. A produkty no. to jsou strojky, barvy? Jasně, tím myslím. Tetovací strojek, barvy, jehly, Jasně. plus nějaký třeba krémy okolo a mm -hmm. tak. Jasně. A tím, že tam označíš tu firmu, tak oni pak můžou vidět tvoji práce. Já si myslím, že to vzniklo asi tak, protože oni mě tehdy oslovili na Instagramu a nabídli mi, jako jestli nechci být součástí jejich jako týmu, že si jim líbí. se a to, co dělám, a to jsem ještě vůbec jako nedělal graffiti realismus, to byly prostě, to byla realistika, častokrát ještě černobílá třeba jenom a tak. A jim to přišlo nějak dobrý, co teď zpětně vůbec nechápu to, nechápu to prostě. A pro mě to bylo úplně wow, jako jsem si říkal super, tak to je mhm. jako je jakože Bral jsem to tak, že pak jako těm klientům třeba to bude potrhávat nějakou kvalitu, že asi když mě někdo sponzoruje, že to znamená, jakoby, Jasně. že ty kerky jsou dobrý, což svým způsobem i tak je vlastně. To jo. A když tě někdo sponzoruje takhle na začátku, tak ti dávají jenom produkty, anebo už dostáváš i nějaký peníze třeba od nich? Ale jenom produkty jenom produkty. Já vlastně od, od nikoho nedostávám žádný peníze. A ten sponsor byl důležitý v rámci příběhu, když jsi se, se vypravil poprvé do Ameriky. Je to, jo, tak? je to jedna složka z toho. No. A ta firma je vlastně z Anglie a já jsem pak časem, samozřejmě ještě než jsem jim to odkejval, tak jsem se zabýval tím, co to je za firma. Koukal jsem, koukal, jak se prezentují venku, abych jako a nespolupracoval s někým, s to, kdo se mi nelíbí, nebo Jasne. s kým se nestotožňuji a tak. A ty mi přišly fajn. No a nějak jsem jako se dopátral k tomu, že jsou jedna ruka s jinou firmou, která sídlí přímo v New Yorku. A v té době já jsem jako si pohrával s myšlenkou v hlavě, že bych chtěl jít do New Yorku jen se podívat, případně možná zkusit tam tetovat, udělat nějaký jako hosting v nějakém studiu. No a napadlo mi jako se jich zeptat, jestli nemají nějakou jako New Yorkskou spojku, kterou by mi doporučili, kam můžu jet. A oni jako hned ochotně mi poslali právě tuhle firmu, s kterou už se spolupracuju vlastně až dodnes, teď tam jezdím celou dobu vlastně za něma a už jako to ani není o nějakém business vztahu, spíš jsme kámoši a mm -hmm. jako vždycky se raději víme. Mm -hmm. Takže, proč New York? Proč New York? Já nevím, no já jsem to měl vždycky ten New York spojený prostě s tím graffiti to se dočteší v různých knížkách, že vlastně grafity vzniklo z New Yorku a mě hrozně, hrozně mě to fascinovalo. A jsem když, si, když jsem chodil na základku někde, tak jsem viděl takový dokument, to se jmenuje Style Wars, a to je z nějakého 83. roku New graffiti, jak to začínalo, ty metra a tak, a rap a breakdance a všechno dohromady. A to prostě mi úplně hlusinu u toho. A to mě tak jako fascinovalo a říkal jsem si, ty, New York, to bylo super se tam někdy podívat ale v té době to bylo absolutně unreal, jako na to jsme neměli peníze ani nic. Pro kluka Střince. No, já jsem úplně unreal, že pro mě byla Praha daleko vlastně. <laughs> takže, takže, jsem nikdy jako nedoufal, že to vyjde, ale furt jsem tak v hlavě nosil a říkal jsem si třeba jednou taky ten, uh, znáš tak, máš taky ten sen, o kterém si myslíš, že nejde splnit a nosíš ho máš. v hlavě, přesně, pořád nosíš v hlavě. No a tohle byl také jako hlavní impuls, že oni mi poslali jakoby kontakt na tu firmu z toho New Yorku, já jsem se jim vozval a oni se hned i chytli na ty moje a hned jako mi nabídli rovnou k tomu i nějaký sponsoring. A říkali, jo, přijeď, uvidíme, co se dá jako vymyslet. A teď já jsem byl to nervózní, teď jsem pořádně neuměl anglicky a, a říkal jsem si, tyjo, tak fakt asi se to stane a začal jsem jako to nějak realizovat postupně. No. Uh -huh. Takže jak, jaký byl proces? Šetřil si peníze, učil jsi se angličtinu? <těk> Přesně tak. Šetřil jsem, šetřil jsem peníze, abych tam jako mohl být víc než, jako díl než měsíc nebo dva. A začal jsem chodit na kurzy angličtiny, abych jako se domluvil líp, abych se byl jistější a jako já jsem si to představil, jak hurvínek válku, abych ti pravdu. Já jsem se jich ptal, že a tak vím, jako, můžu vás hostovat a vy mi teda seženete jako klienty a já přijedu a budu tetovat, takhle jsem to představoval. A oni mi řekli, ne, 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 takhle přesně to nebude, protože jim takhle jako píše 20 lidí měsíčně a z těch 20 pak reálně přijedou 3 a oni mají třeba domluvený klienty, udělají tomu člověku promo a on jim pak napíše, sorry, nepřijedu. Mm -hmm. A oni mi řekli, že právě proto už to jako takhle nedělají, ale řekli mi, přijeď, stavíš se za náma, dáme si schůzku, pokecáme a uvidíme, až tady reálně budeš, tak to jako odstartujeme a budem uděláme nějaký promo, že jsi mm -hmm. tady a budeme schánět nějaký lidi na kerky a tak. Jasně. A to mi přišlo fér. Jakoby. Takže, takže jsem pokračoval v tom, že šetřil jsem peníze a když jsem měl tak jako akorát na to, abych mohl jet, tak jsem prostě jel, no. jel jsem tehdy úplně sám, takže to bylo, tak, že jsem byl trošku ve stresu. A teď jsem přijel do toho studia, který byl v Brooklynu. a... Kolik tě bylo? Je um, tak pět let zpátky? Pět, šest, to bude mm -hmm. zpátky. Takže mi bylo 27, 28, 27. No a přijel jsem tam a, a tam jsme se nějak dohodli, přišlo mi to fajn, ty lidi mi přišli sympatický. No a teď jsem jako myslel, že druhý den už třeba budu tetovat, no a třeba měsíc jsem netetoval vůbec a ono to jako, to zní směšně, ale vlastně jako prosaď se jako v jiném cizím městě, že oko, jako v New Yorku, že dej těm lidem znát, že hej, jsem tady, udělám vám kerky, to prostě vlastně není tak lehký, No v no. New Yorku, to, to, to nechápu. <laughs> no já jsem jako tam chodil ztracený a koukal se a jsem byl hotový z těch jako baráků a ze všeho a na to, že ještě sehnat jako někoho na kerku, takže takže jsme jako nějak Oni jako na svých nějakých sociálních sítích jako by udělali nějaký promo, že hej, tenhle týpek je tady, uh, dělá, dělá dobrý kérky, objednejte se. Nikdo se neobjednal. <laughs> a pak se tam vlastně dělo to, že... A to jsem vůbec nevěděl, ani jsem neznal tu konvenci, která tam probíhala v, tu New Yorku, v tom New Yorku tehdy, ta Empire State Tattoo Expo. Mm. A Konvence, kdyby někdo nevěděl, tak v podstatě něco jako soutěž. Taková soutěž mm. v tetování by se dalo říct. A oni tam jako už to měli domluvený a já jsem se ptal, tak když už jsem tady můžu taky být na té jako soutěži. A to už nějak nešlo tehdy, takže jsem se tam jako nedostal. Další rok, další rok, co jsem přijel, tak už jsem se tam dostal. A, a bylo těžké se tam dostat? 200 lidí tam je v soutěži, ne? Nebo něco co... No víš se třeba letos bylo 700. Aha. Jako zúčastněných Taterů. Jestli. Plus jako, to, to, je jako velká show, to je... To, ono to probíhá na Manhattanu v Hilton Hotelu a jsou to tři takové konferenční jako místnosti ve třech patrách. Takže je to jako velký let, co třeba 700, tehdy to bych kecal, nevím mm -hmm. kolik tam bylo, ale mm -hmm. 200 určitě, si myslím. Mm -hmm. Jako sjíždí se tam taková ta jako špička, by se dalo říct, taterská, jako že vidíš tam ty jména, co sleduješ na Instagramu a říkáš si, wow, tyjo, to je super. Mm -hmm. A tak ty tam můžeš všechny vidět Z na celý Z Celého světa, mm -hmm. no vlastně. No, takže ten další rok jsem se tam nějak jako dostal, ale. A to už ne... jsi jel cíleně uh, na tu soutěž? Ne, jel ne. jsem tam zase je navštívit, jakoby, aby jako se ten vztah náš pořád nějak jako udržoval, takže spíš jako navštívit je, zkusit zase, jestli se nepovede tam udělat nějaký gespot, jestli už to nebude lepší. A tehdy už po druhý už se nějaký jako lidi našli, ale jako první tři tripy do New Yorku byly pro mě takové, že utratil jsem peníze, co jsem si tam přivezl a vrátil jsem se jako v mínusu v vozovkách, ale, ale, já to tak vůbec neberu. Pro mě to bylo jako hrozně zkušenosti. super, že vlastně jsem si vytvořil New Yorkskou spojku, ten kontakt jako fungoval super, vztah byl dobrý, všechno jako hrálo, takže pro mě už to pak bylo taky, že by bylo fajn to jako udržovat, že jako všechno funguje, jak má, tak proč ne. Mm -hmm. A ono je totiž dobrý občas, a změnit studio a jet tetovat někde jinde, jako vystoupit z nějaký své komfortní zóny a zkusit jiný lidi, jiná mentalita, prostě v tom studiu mají to nějak jinak nastavený, je to jako fajn. Já mám tak jako hrozně rád, nejradši tetu ve svém studiu, samozřejmě, tam se cítím nejlíp, ale je to fajn občas udělat i jako ukázat a navenek těm lidem, že jako cestuješ, že jako tomu dáváš nejenom to, že denně tetuješ, ale ještě obětuješ do té cesty, ten čas, tu energii a tak, takže mm -hmm. za mě jako je to fajn. Takže na ty soutěži už si vyhrál a celý se to úplně otočilo. Na té druhé ještě ne, mm -hmm. ta, byla, ta byla pro mě těžce neúspěšná, tam jsem jako nevyhrál nic, protože nějak jsem ani neměl štěstí, jako neměl jsem dobrýho klienta tehdy, on byl takový, neměl moc dobrou kůži a to taky v občas hraje roli, mm -hmm. Takže to byl jeden faktor a já jsem byl hrozně ve stresu, nějak jsem to jako necítil, protože to bylo poprvé, co jsem byl na té New Yorkský konvenci a Jasně. já jsem na těchto akcích docela takovej jako stresař, no, mm -hmm. vadějí mi ty lidi okolo, hluk a je to taky jako vyhrocený. Mm -hmm. a, pak, a, a, další rok už se nasadil sluchátka s no, hiphopem, hip-hopem, s jsem si rapem, našel tu rapem. Bublinu, přesně tak. A, a, vyhrál si. Jo, no, pak ten další rok už, už to bylo dobrý. No. Mm -hmm. no. a znamená to, že ta výhra v té soutěži znamená, že teď on tě zaregistroval celý svět a už prostě Igor Mitringa jméno se nějak skloňuje. Ne, to si nemyslím, jako že ne. celý svět. Já si myslím, že že jako to tetování je taková uzavřená jako scéna, jako ten okruh těch lidí, že, že je určitě ne celý svět, jako to, to bych v životě neřekl, ale nevíš, co je to fajn, asi, co mě na těch konvencích, jako když jsem vyhrál na té konvenci, tak co mě udělalo jako největší radost, bylo asi to, že vlastně pro toho klienta, který tu kerku dostal, je to taková přidaná hodnota, že hej, mám na sobě kerku, která ještě vyhrála tenhle pohár. A to mi udělá jako osobně největší radost. A samozřejmě pak máš radost i ty, jako, nebo jakože z... něco to znamená, jakože minimálně to znamená to, že jako někdo třeba lepší a zkušenější vyhodnotil, že tvoje práce jako je dobrá a zaslouží si to ocenění, takže takhle to jako beru já. A Těžko říct, jak to působí jako na jiný lidi, co se týče jako... Mm, asi to hraje roli i pro ty, na ty klienty, víš, jako, že řeknou, jo, no, tak půjdu k němu na kyrku, nebo on vyhrál tam, tak asi je to fakt dobrý. Mm -hmm. A že jako to, co třeba můžou vidět na Instagramu, tím jako trochu potrhneš, ale to je asi všechno tak jako. No, no asím, ale to... ty ten pohár teďko nemáš jeden, ale máš už všech nevím kolik, asi 30 ne? No, něco, něco se nazbíralo za tu dobu, protože když to jako jde a je čas, energie, tak se snažím někam jet. Jako ne, neobjíždím všechny konvence, mám pár takových svých vytipovaných, který jako, který mám rád a jo, něco se povedlo, no. Aha. Ty jsi říkal, že v Evropě jsou zajímavější tvůrci než v Americe v jednom rozhovoru. Čím to je? Ale nevím, čím to je, no. já, já, já jsem jako ještě předtím, než jsem byl v Americe, jak jsem měl v Americe hrozně zkreslenou představu, všechno mi přišlo jako, že je wow, super a tak. A pak, když jsem tam byl naživo a všechno jsem to viděl, tak jsem vlastně zjistil, že to až tak vlastně není. Mm. A, a zjistil jsem, že jsme dobrý prostě tady, v Ev že Evropa je fakt dobrá, jako co se tetování a možná umění celkově jako týče. Pří přijde mi, jak bych to vysvětlil, tak jednoduše. Já jsem sám sobě, nebo jako já, jsem, v mých očích to bylo tak, že. Teď jako mluvím obecně, ne konkrétně, protože samozřejmě v té Americe, jak je x fakt super velkých jmén a jsou dobrý, ale obecně je to, že oni umějí udělat velkou show okolo ničeho. A přijde mi, že jako my v Evropě se tím až tolik neumíme pochválit, neumíme udělat tu show okolo, ale zase máme tu kvalitnější věc, jako což je podle mě důležitější, že jsme takový skromnější v tomhle, že jako si umějí s prominutím zhovna udělat něco, mm -hmm. A my jako to tak neděláme, my prostě uděláme dobrou věc a je to jako dobrý a to je všechno. Takže a to jsem zjistil právě i, i, třeba na základě toho, že vzal jsem si sebou nějaký lidi, který jsem pokeroval tady, ale jeli se mnou do New Yorku, aby jsme tam jako ukázali ty kérky a, a všichni jako, to, jako na to koukali a že jako wow, že jako je to dobrý a tak. Takže i, i to jako mi řeklo, že jako jsme dobrý, prostě vlastně umíme to jako a jsme dříči tady, takže takže proto jsem jako to tehdy někdy zmínil, protože mi to tak přišlo, protože do té doby jsem si myslel, že všechno jen to nejlepší se třeba odehrává v té Americe, nebo to tak vždycky vypadá z těch filmů a ze všeho. Víš, takový obecný dojem, když tam nikdy nebyla, tak jsem měl v hlavě takovou nějakou mlnou představu a říkal, jako, ona je fajn ta Amerika, ale Evropa je taky fajn, jako ten level hmm. je prostě super tady, hmm. takže... A dá se říct, že třeba některé státy mají víc těch zajímavějších umělců, co se tatování týče? Um, těho, nechci kecat, ale v mých očích já jako vidím hodně velkých jmén jako na tom východu, no Ukrajina, Rusko, tam je tak strašně dobrých taterů, že Kolikrát ani neznáš, někde na to narazíš na netu a říkáš si: Wow, to je super, mm -hmm. koukneš Rus nebo Ukrajinec nebo Poláci jsou dobrý, mm -hmm. my jsme dobrý, Če Češi Slováci jsou taky fajn. Jako, takže asi úplně bych to takhle nekonkretizoval, ale obecně řečeno, na tom východě je hodně jako fakt dobrých jmen. Nebo mně totiž přijde, že na tom východě ty lidi jsou takový dříči. A ty amici se jdou jako pohodu, oni přijdou v jednu hodinu do studia, začnou kerku ve tři končí v šest, nic moc nestihnou, ale udělají příště sezení další. A já mám tak, že začínám v deset a končím v 8 večer a jakmile se na té cestě stane nějaký zádeře, tak mi to bude rozhodí a jsem tak z toho nervózní a už si říkám, nestíhám. Třeba když kurýr přiveze jídlo v 10 minut později, tak už mám jako v tom mém plánu jako zásek a musím to dohnat někde, takže pak třeba není pauza <laughs> jedna mm. nebo tak. Dobře, dobře. Tak jo, pojďme uh, se pobavit trošku o trendech v tetování. Já jsem zaznamenala, že tak trošku to sleduju, uh, že sice před pěti lety hodně frčá abstrakce. Jo, různý takový jako linky po celém těle, barevný, černobílý a tak dále, černobílý. <laughs> a teď mi přijde, že hodně trenduje taková Taková amatérská estetika, takový ty mm -hmm. jako handpoke, jehlo. Jo, máš pravdu, taky to tak vnímám, no. Jo, takový, nevím, zvířátka, nebo takový ty nápis. No, pivoňka vytečkovaná, tak to je, <laughs> to, to, jede. Teď to no. kdo, kdo, kdo diktuje trendy? Já nevím, kdo, kdo diktuje trendy, no. Vždycky jako něco se tak chytne, nějak se to rozjede, chytí se to další lidi a strhne se taková vlna, která chvíli jako jede, než to utichne, než to, nebo než to přebije něco jako jiného. A jo, určitě byl, jako jednu dobu jsem taky cítil nějaký um, takovej, takovou vlnu nějakého toho abstraktu a teď přesně jak říkáš, no, taky hipsterský kerky, právě schválně, ať je to křivý, ať nejlíp handpoukem jako v garáži někde, ať je to jako jaký sprostý, kýpankový. Mm. To asi jo, to asi teď jako jede dost, druhé strany je to easy, je to jako lehký udělat v podstatě a mm -hmm. tak a svým způsobem jako proč ne? proč ne, jako to, co dělám já, je úplně jako něco jiného, takže já to moc nedokážu takový kerky ocenit, ale jako kolikrát se mi to i líbí, jako když má někdo jako lekerky, tak si řeknu, proč ne, vlastně je to nějaký styl, jako, mm -hmm. že je to jako fajn. No a takový to, když se to je jahlo v garáži, na to máš jaký názor? No, to. To jako, tam se mi snad Ne, no to neuznávám jako vůbec, no. Prostě víš, je to zásah do kůže a, a je tam, co se například jenom hygieny týče, jako zaníst infekci do otevřený rany je velmi jako jednoduchý a to moc jako nemusím, no. To moc jako neuznávám. No, tak je to asi hodně o, o té hygieně. Já jsem byla hrozně překvapená. Já jsem nedávno byla udělat takovou menší osobnější věc. A u Majka, a on se připravoval to je to velmi to asi pět minut, ale připravoval jsem na to asi 45 hmm, minut, jo. No Všechno sterilní, no, no. všude nějaký obaly, a tohle mi spadlo, to už nepoužiju. Přesně, jo, jo, tak to je, tak to je. <laughs> jako, kdybych byla na operaci. Přesně, v podstatě je takový malý operační sál, no, jako no, no. každý, každý ráno. Ale je to důležitý a, a to je fajn, že to jako připravoval takhle dlouho, protože za prvý, nejenže chráníš sebe, ale i toho, toho klienta vlastně, pracuješ s krví v podstatě, že jo? při tom tetování jako teče krev z té kůže, takže, takže ty musíš jako na to být ready a přesně všechno je obalený jako jednorázový, vyhazuje se to, všechno musí být čistý, sterilní a tak, aby se jako nepřenesla nějakou infekci nebo nějakou nemoc jednoho člověka na druhého nebo i na sebe. Jo, takže určitě to je podle mě nejdůležitější faktor, na které spousty tady těch nových mladých lidí začne začínají bohužel zapomínají, nebo mi mm. nebo to Až tak Když se stane nějaký pruser, tak se to mm. začne řešit. No jasně, no. A ty jsi mi zmiňoval, když jsme se viděli a seznamovali, tak ty jsi zmínil, že se teďkon děje to, že vlastně se stahujou barvy uh, z no, trhu jasně, a, no. a nahrazuje se to nějakým jiným sloužením. Přesně Jak se tak. to stalo Oni... tady to? No, to by mě taky zajímalo, ale někdo v Evropské unii si řekl, že z ničeho nic, asi po 30, 40 letech, kdy všechno funguje dobře a bez problémů, tak si někdo řekl, že uděláme rozbor nějak těch barev, nebo já nevím, já nevím, asi, prostě zjistili, já to zkrátím, zjistili, že barvy obsahují nějakou karcinogenní složku, nějaký úplně nano, mm -hmm. nanogram a, a vyhodnotili, že to je špatně a od nového roku vlastně letošního splatnosti vstoupil zákon, že tetovací barvy jsou jako zakázaný právě všechny, které obsahují tenhle jako tenhle, tuhle složku. A oni to prvně jako by hráli na to, že je to jenom v zelený a v modrý barvě, mm -hmm. ale vlastně ten pigment, který je v zelený a v modrý barvě se používá skoro do všech dalších odstínů, takže najednou z ničeho nic celá ta paleta jako zhasla a my jsme loni podepisovali nějakou jako petici proti tomu, protože mm -hmm. já to vlastně na jednu stranu chápu, ale na druhou stranu, kdyby jsi jako měřila tímhle metrem, tak pak jako zakažte alkohol, cigarety a tak, nebo... No já je jsem to se nedávno jako... dozvěděla, že taková ta složka, když máš, nevím, něco zero nebo bez cukru, tak vlastně to, co se tam dává místo toho, tak je taky karcinogenní. No. Takže my to pijeme, my to jíme to no. Ale v tetvacích barvách to jako zakázali. A... Asi byl špatný lobbying. No. A, těch firm. Asi. Nevím, nevím. <laughs> nevím, kdo má v tom prsty, nebo jak to vlastně ve skutečnosti je, to asi asi nikdy nerozvíme. Každopádně podepisovala se taková petice proti tomu, protože jako všem přišlo divný, že vlastně to konečné rozhodnutí by mělo být jako na tobě. Jestli ty si necháš aplikovat jako tu barvu do kůže, jestli ty si zakouříš nebo vypiješ alkohol a takovýhle věci. Takže to se ale neúspěšná, i když tam bylo jako tisíce podpisů nebo snad i sta tisíce. No a zakázali barvy, takže ty firmy, které ty barvy vyrábějí, byly nuceny jako najít novou složku do těch barev, kterou jako našli. Tím bohužel se teď ty barvy staly třikrát tak dražší, že vzrostly náklady a jsou, jsou taky trochu mají složení, jako trošku hůř se aplikují do kůže, takže je potřeba na to mít i větší skills a hlavně ani nezaručou nějakou jako životnost mm. těm barvám, takže uvidíme co se s tím stane jako mm -hmm. za pár let, no. mm -hmm. K tomu biznesu se ještě dostaneme. Uh, tady mám takový uh, téma, který mě zajímá, který asi bude uh -huh. zajímat i diváky, práce s klienty. Já předpokládám, že už mi andílka nenatetuješ ty ve své pozici. <laughs> no, už ani ne, ne že bych jako nechtěl, ale spíš na to nemám prostor, jako na takovýhle jako menší kerky, protože se věnuju právě těm větším. Předpokládám, že už za tebou přijde klient a neříká, já bych chtěl něco, ale říká, já bych chtěl něco od tebe. Jo, jo, jo. A Občas ukazuješ, přijde i někdo, přinese si konkrétní jako představu a vůbec jako není na té vlně, tak to třeba nedopadne, ale jo, 90% nebo i víc jako lidí a chodí za mnou, kde si jim líbí to, co dělám, takže jasně. To a nedopadne ty řekneš jako, sorry, kámo, dílka už ti, už ti ne, ty to nebo... <laughs> no, v, v podstatě, no. Ne, jako, už se můžeš vybírat. To je jedna věc, ale... Ale většinou, jako... Já se těm lidem, jako, posnažím to vysvětlit, navíc je na tu, jako, cestu, kterou to dělám já. A někdo řekne, jo, super, tak to, to jsem si ani nedokázala představit, že to jde takhle. A tím pádem jsme tam, kde jako to má být a někdo jako si to vysvětlit nebo nenechá nebo cítí to jinak. A protože hodně lidí jako bere ta teda jako, že ty seš v tom studiu, jako ty tam teď pracuješ a cokoliv já přijdu, tak jako zákazník přece musím dostat. Takže já si přinesu obrazek a ty mi to musíš udělat. Jako jo, některé studia takhle jako fungují na nějakých takových jako volkinech a tak, ale my právě ne, my jako se snažíme dělat jako osobitý věci. Autorský. Aby to, no jasně, mm -hmm. autorský. A mm -hmm. bych jako neudělal nic takového už teď. Mm -hmm. A kolik procent studií funguje tak, že přijdeš a řekneš, co chceš? Nevím, hodně, hodně, si myslím, hodně jako, to je takový to klasický, jako že uděláš si studio a, a máš tam nějaký, jsou tam nějaký tateři a oni tam přijdou jak do práce každý den a, a chodí a lidi z ulice tady... nebo turisti, a, a žijou z těch volkinů a a baví je to, a jako je to správně, na tom není špatného, a my to děláme jako jinak, prostě no. Mm. Nevím, jak to nazvat, jako. My chceme jako, s tou kerkou já chci být spokojený, víš, abych se s tím mohl někde, někde prezentovat, jako to do mýho portfolia. A když udělám nějakýho andělíčka, jak zmiňuješ, tak to mi jako nic nedá, to mi nedá dobrý pocit ani nic. A, mm -hmm. a je to taky o zodpovědnosti? Aby si prostě stál za tím, co ty lidem na kůži, co tam zůstane? No určitě, jako určitě, musí, to musí být, protože když se jako zatím ty sama nestojíš, tak si nemůžeš dovolit to někomu aplikovat do kůže, kde to zůstane jako na celý jeho život. Takže zodpovědnost jako velká, no. A záleží ti taky na tom, koho ty Jako co to je za člověka? Dalo by se říct, že jo, svým způsobem. Že já mám kamarádku, která vlastně je kadeřnice a ona mi říkala, že je to hrozně zajímavý ty energie, který vlastně strávíš s tím mm -hmm. člověkem jako hodně času a některý lidi fungují jako takzvaný upíři, že ti to energie berou a, a, některý lidi ti to dávají. Ale většinou berou všichni. <laughs> ne, no, no jasně, tak hele, já aby to nevyznělo blbě, že jsem předtím řekl, že mi záleží na tom, koho tak jsem to spíš myslel tak, že já s těma lidma trávím jako celý den a ty kirky jsou na, na etapy, takže x sezení spolu trávíme a nějaká energie tam musí probíhat, jako to musí, to musí trochu hrát aspoň, protože když to nehraje vůbec, tak se cítíte oba dva jako hloupě a teď jste tam celý den zavřený u sebe a ne, jako když si nemáte ani co říct a teď cítíš ve vzduchu jaký to napětí, tak se necítíš dobře a mě se pak blbě pracuje. A to je vlastně jako jeden z důvodů, proč pokud je to možný, tak si s lidma dávám nějakou osobní konzultaci, aby jsme se jako viděli a myslím si, že je to vzájemný, že je to I se mnou jsi si dal no, no jasně, Ale no jasně, a o to líp se mi jako jsem šlo pak třeba, že nebo jako už výškou máš kde čekat a a pro ty lidi je to, že vědí, jak vypadá, vypadá naše studio a nepřijdou na tu kerku nervózní prostě. A myslím si, že to fakt hraje velkou roli, mm, že stu... přijdou víc v klidu. To studio je teda mega, mega krásné. Jo, děkujem, no. <laughs> Tak jo, přejdeme na tu Hero Hero platformu. Pobavíme se o Americe. Ty si tam, pokud jsem dobře pochopila, otevřel studio. Ne, ne, ne. <laughs> ne, vypadalo to a tak. Hodně lidí mi to říkalo a psalo na Instagramu. Ale neotevřel, já spíš jsem jim hodně pomohl s tím otevřít. Jakoby, měl, jsi prostor. měl jsem tam podlahu. Měl jsem tam podlahu, <laughs> rozmístil jsem tam lehátka a tak, protože a oni, oni zvětšili prostory, přibrali jednu takovou velkou místnost, jako ještě ke studiu, který má. Mm -hmm. A já jsem tam tak nějak byl a neměl jsem co dělat. A Jasne. já si na to potrpím a věděl jsem, že v té místnosti budu pracovat já. Jasne. A měl jsem možnost si to udělat aspoň Je. trochu podle sebe, jak jsem to využil. a Uklidil jsem tam a udělal jsem si jako prvně svůj jako růžek, Jasně. abych se cedil dobře a pak jsem udělal ten zbytek. Uh -huh. A to bylo nějak těsně právě před tou konvencí a k něm jezdí hodně jakoby guest artist, jako by taterů z celého uh -huh. světa, co přijdou na tu konvenci, Rozumím. ale u nich pak třeba po konvenci nebo před dělají guest spot. To znamená, že tu ještě v tom studiu jako mimo tu konvenci a vlastně pro ně jsme to tam hlavně připravili, aby bylo místo, protože to studio má nějaký jako resident artist, který tam jsou denně mm -hmm. a není místo na nějaký, co přijedou, takže to byl důvod, proč se to zvětšovalo a já jsem tam operoval s mopem, takže a to jsem dal na Instagram a všichni říkali, mi psali, ty, ty otvíráš studio v New Yorku mm -hmm. a já říkám, ne, to jenom jako pomáhám tady. Jasně. Pomáhám jim. Tak jo, tak já se tě v tom případě budu ptát, co to všechno obnáší, kolik to třeba za, musíš zainvestovat jako za do takového studia. Pak mě bude zajímat vlastně i to studio na Smíchově, kde jsem byla, který je jako fakt, fakt super krásný, kolik jste třeba do toho jako museli dát Děkujeme. peněz a tak. Pobavíme se o historii tetování, o tom, proč se třeba v Japonsku nesmíš jít do sauny, když máš tetování, o tetování, které se tetuje v bývalém sovětském svazu ve vězení. <laughs> jaké vlastně významy to má v různých kulturách. Pak se pobavíme o tom, zda se dá vyčíst tetování vztah k vlastnímu tělu, jestli to někdo třeba maskuje tím tetováním, nějaký traumata a tak dále. No a pak se pobavíme o tom, jak se jak si kluk z Třince splnil svůj americký sen. <laughs> <laughs> a kdybych chtěla otevřít jako studio, kde to jenom já, prostě nějaký malý prostor, jaká by cicá podle tebe byla investice? Strašně jako neestetický je toho člověka pustit mimo to studio, jako se zabalenou rukou v igelitu, která zrovna krvácí někam dolů. Jako... Vyděláváš v Americe víc peněz než v Praze třeba? Uh, Vydělám v Americe víc peněz než v Praze. No. To okolí bylo hrozný, jako v noci mi tam někdo furt klepal na okno a, a před, před barákem spalo, jako spali bezděláci na ulici. Ten první měsíc, co jsem tam byl, tak se střílelo někde v Brooklynu v nějakém metru nějaký chlápek jako vletěl do metra a vystřelil tam 11 lidí nebo tak nějak. A pak byl další případ, byl pak asi měsíc a půl na to přímo na Manhattanu, na Soho, na Canal Street, taky někdo začal střílet v metru. Dříve tetování bylo součást rituálu. Dnes se lidí tetují proč? Takový to uh, slovanské tetování um, v tom vězení. Co to znamená? Co to symbolizuje? Já nevím vůbec. <laughs> že nesmíš v Japonsku do sauny, když na sobě máš tetování. To nevíš proč? Mm -hmm. Kdo z českých reperů má dobrý kérky? Oceláři tři nejsou dobrý v hockey, ale mě to vůbec nezajímá. Fajn, že vlastně máma tě supportuje v tom. No. A táta? O, táta ten mi řekl, ať si najdu normální práci. <laughs> <laughs> Koho z českých reperů posloucháš?